Vítám vás ještě jednou na poslední přednášce letošního Microsoft Festu na téma .NET Memory Internals. Včera, kdo jste tady byli, co koukám, tak většina jsou známé tváře, tak co jste tady byli, tak jsme se zabývali zásobníkem. A dneska bych se rád podíval na tu druhou část paměti, a to je Halda Heap. Začnu krátkou ukázkou příběhem z praxe. Zhruba 14 dní starý příběh. A kolega za mnou přišel, že jedna z našich aplikací, kterou máme nasazený někde v Casablance na nějakém serveru zákazníka, a že v určitém scénáři, kde se používá externí komponenta, a najednou je strašně pomalá. Při nějakém renderování obrázků, je tam nějaký externí komponenta VPF, která renderuje obrázky, a strašně se to zpomaluje. A že prostě se nemůže s tím dodavatelem ty komponenty domluvit, že by to měla být jeho chyba, že by potřeboval s tím nějak pomoct a najít nějaký k tomu nějaký podklady, a jestli bychom se na to mohli společně podívat. Tak jsme se na to společně podívali, co se tam vlastně děje. A první, o co jsem ho požádal, je, aby mi udělal... Tak, příběh spočíval, já jsem ho požádal, aby v okamžiku inkriminovaným udělal memory dump té aplikace. Normálně z task manageru, pravým tlačítkem, create memory dump, udělej mi dump, a otevřel jsem si ten memory dump, tak jak ho otevřu teď tady. Chvilka magie klasická. A první, na co jsem se podíval v tom memory dumpu, je, jak asi tak vypadá Halda. Ten memory dump, totiž první, co se ukázalo jako podezřelý, měl přes 3 GB na webové aplikaci. To už je docela dost. Ta aplikace sice běží pod nějakou zátěží, ale že by tam měly být 3 GB, on navíc říkal, že jako velmi rychle naroste to na ty 3 GB a pak se to drží kolem těch 3-4 GB. A to, co tady teď vidíme, je výpis statistik toho memory dumpu, co se děje zrovna na Haldě. A ukázalo se, je to seřazený samozřejmě podle velikosti těch objektů na Haldě, že v té spodní části se ukazuje, že jsou tam zhruba 1 800 000 objektů typu, co tady všechno vidíme, login account, a k tomu 1 800 000 všeho možného, co evidentně souvisí s těma login accountama. Různý property toho login accountu, různý jakoby vnitřní implementace toho login accountu. Stejně tak je tady 920 000 záznamů v cache, což je půlka z toho 1 800 000. A velmi jaksi rychlou diskuzí s tím kolegou jsme zjistili, že problém vůbec není v té externí komponentě, ale problém je v tom, že tak jak na, řekněme, výchozím způsobu přemýšlení nad těma aplikacema si nechal zapnutý cacheování login accountů všech do paměti, tak se vlastně stalo to, že ten scénář té aplikace registroval v podstatě takový jakoby anonymní login accounty pro každého, kdo přišel, protože něco jako anonymní košík to umožňuje a podobné věci. Takže tam velmi rychle narůstal ten počet login accountů, což by nebyl takový problém, ale to, že tam je zapnutý cacheování, tak v podstatě způsobovalo, že každý dotaz do těch login accountů předpokládal, že jsou v cache, což když tam nebyli v té cache, tak se tam donačítali, takže se tam vždycky načítalo všech těch 920 000 existujících login accountů pro každý dotaz třeba na vyhledej mi login account podle usernameu nebo podle čehokoliv, co se tam dělo. Což si dokážete představit, že
u webové aplikace se děje téměř na každém requestu, kde dohledáváte, od koho ten request přichází a profil toho uživatela tak. A v tu chvíli se dělo, že vlastně docházela na těch 920 tisíc login accountů a to, že jich je tam 1 800 000, je akorát daný tím, že se to tam tak nešikovně potkalo, že zrovna vypadli z cache a jiný request přišel a zase si o ně řekl a zase je začal načítat z databáze a ještě je nestih uklidit garbage collector, jak si za chvíli ukážeme. Takže to způsobovalo obrovskou zátěž tady tohle z toho načítání, vyhazování těch login accountů a potvrdilo se to rychlým jaksi kontrolou na performance monitoru, když si necháte zobrazit počet běhů garbage collectorů, tak v tomhle okamžiku, kdy se začalo tohle dít a shodou spíš náhod, to bylo v době, kdy vlastně se zpracovávaly ty obrázky, tak jak on to identifikoval, tak vlastně enormně narůstal počet garbage kolekcí, protože ten garbage kolektor neustále čistil tady tyhle ty opuštěné objekty. Takže to je jenom taková příběh z praxe, že i s tím zacházením, s heapem a s garbage kolektorem a s tím, co všechno se tam děje, že to může způsobit svý problémy. Tady to bylo zapříčiněné takovým jako extenzivním kešováním, ale v praxi ty problémy můžou být různý, často souvisejí s finalization, s disposem a podobnýma věcma. Tak. Já se vrátím k tomu základnímu scénáři. A co bych vám tady vlastně dneska chtěl říkat? Tu poslední hodinu Microsoft Festu bych chtěl využít na to, že v rychlosti zrekapitulujeme architekturu paměti. Většinu jsme slyšeli včera, nemá smysl se na tom zastavovat. Podíváme se ale na tom, jak teda je organizovaný heap a jak funguje garbage collector jako hlavní téma toho dneška. A routy je vlastně způsob implementace fungování toho garbage collectoru v .NET frameworku. Řekneme si, že garbage collector může fungovat různýma možnýma způsobama, co vlastně dělá, když se snaží jaksi najít opuštěný objekty, který může uklidit, a to routování je způsob, který používá .NET framework a jak je to tam implementovaný a v čem to spočívá a co všechno jsou routy. A potom bych se chtěl podívat na a říct vám něco o generacích, jako optimalizacích toho garbage collectoru, k čemu jsou ty generace, jaký to má dopady do praxe a v čem to vlastně zrychluje práci toho garbage collectoru a jak se to liší od různých verzí garbage collectoru. A pak bych vlastně chtěl říct něco o destruktorech a finalizérech a finalization queue a co všechno vlastně se tam děje kolem úklidu unmanaged prostředků a iDisposable interfaceu a podobných věcí. A dotknul bych se rád spoustu dalších optimalizací toho garbage collectoru, který jsou v různých verzích .NET frameworku různý a ještě navíc můžete ovlivnit i nastavením, byť se to velmi často nedělá, ale tak třeba, abyste věděli, co ten .NET framework nastavuje sám, za jakých okolností. Tak. Architektura paměti. Včera jsme to probírali, nebudu se nad tím dneska moc zastavovat. Paměť, lineární adresní prostor, představte si ho jako obrovský pole, který má indexy, to jsou adresy. Adresy v tomhle podobě by ta paměť byla poměrně neuchopitelná a proto, aby prostě byl schopný řídit běh toho programu, tak ty paměť se typicky rozděluje na takové zóny, instrukční paměť, tam je strojový kód, který se vykonává, procesor jde po těch jednotlivých buňkách a spouští ty strojové instrukce a vykonává, co po něm chtějí. Zásobník, probírali jsme včera, a paměť, která je typu LIFO, řídí vlastně běh té aplikace do té míry, že vlastně zaznamenáno v ní je, jak se navzájem volají metody. V který metodě zrovna jsem, jaký ta metoda má lokální proměný, s jakýma parametrama byla volaná, jaký je návratová adresa, když vlastně ta metoda skončí a tak dále. No a to, co dneska nás bude zajímat, je tady Halda. Halda jako
místo v paměti nebo blok paměti, část paměti, která je určená vlastně pro ukládání veškerých instancí referenčních datových typů. Cokoliv je referenční datový typ, což je každá třída, včetně stringů, polí a tak dále, tak se ukládá na haldě. Kdykoliv vlastně vy vytváříte novou instanci, dochází k jaksi alokaci nebo založení té instance na haldě a do toho cílového, do té cílové buňky, kam se má uložit odkaz na tu instanci nebo kam se má uložit ta instance jako proměna, nebo tak se ukládá adresa reference na to cílové místo v paměti na haldě, kde ta instance je uložená. A v tuhle tu chvíli bych zase jenom jaksi rozdělil tu haldu na takový dva pojmy. I nativní aplikace Unmanaged mají svoji haldu. Ta je pod správou Windowsu a Windows Memory Manager jako one-stop shop veškerý paměti ve Windows se stará o tohle to přidělování paměti a tak dále. A to, co je managed halda, je v podstatě akorát jaksi další vrstva abstrakce nad tímhle s tím Windows Memory Managerem, kterou vám zajišťují ten .NET Framework jako takovej. .NET Framework jako takovej, na rozdíl od těch starších platform, se vás snaží odstínit od potřeby starat se o paměť, protože to bylo jako identifikovaný vlastně návrhářem a těma platformy jako jedno z nejčastějších problematických míst. A nejde jenom totiž o to, že vy vlastně byste museli si alokovat sami tu paměť, ale samozřejmě o to, že nezapomínat tu paměť vracet, nepoužívat paměť, kterou už jste vrátili a podobné situace. Proto je tam ten managed heap takzvaný, do kterého se ukládají veškerý .NET framework, třídy, objekty, managed instance. Nicméně i ten .NET framework teda běží nad klasickým nativním základem a když vy třeba, já nevím, založíte instanci obrázku, který prostě je jakoby unmanaged objektem, nějaký bitmapy na GDIčku, tak se alokuje i paměť v té unmanaged haldě a o to bude potřeba se nějakým způsobem starat. Tak. Tohle je to krátký demo, zase nebudu se na něm zdržovat. Úplně v rychlosti jednoduchý programek, který jenom nedělá nic jiného, než ve cyklu od 0 do 20, 20krát, vytvoří novou instanci třídy MyClass, která v sobě nemá nic jiného než pole, jedno kilobajtový pole. Pro ty, co byli na včerejší přednášce, tohle to bude rychlé opakování. Slíbil jsem ale, že ty přednášky nebudou na sebe nutně navazovat, tak jenom v rychlosti ukážu. To, co já jsem tady teď zobrazil, je výpis zásobníku. Zásobník jako LIFO paměť, která ukazuje, co vlastně se děje při volání jednotlivých metod. Vidíme na ně metodu main a v té metodě main vidíme vstupní argumenty. To je to, co... to ještě zkusím takhle dát vedle sebe. To je to, co dostáváme tady pole stringů. Dále tady vidíme tři lokální proměny. První, 14, odpovídá tady tomuhle tomu čítači, je to v hexa. 20krát se tady protočilo tenhle ičko,
poslední nebo to prostřední je vlastně tahle new instance. Pokud bych se na ní chtěl podívat, dump object, tak je to opravdu, vidím, že na heapu mám instanci třídy myClass. Tady už například vidíme, že na rozdíl od zásobníků veškeré instance, objekty uložené na heapu mají u sebe určitý jaksi metadata, který je jaksi identifikují. Není to čistá pure hodnota, jako je třeba tady tahle 14, o který dopředu musím vědět, jakýho je jaksi datového typu, aby vlastně ten program ji dokázal interpretovat a já to dokázal číst. Ale v tomhle případě dostávám poměrně jaksi bohatý informace i o tom typu myClass. Nejenom, že on ví, že na té cílové adrese je instance té třídy myClass, ale ví i, jaký má jednotlivý fieldy, jestli je to value type nebo ne, jakýho typu jsou ty jednotlivý fieldy. A to jsou všechno informace, které jsou uložené v takzvaný method table. Ten název je trošku nešťastný, ale je to v podstatě jakoby deskriptor jednotlivých typů. A v tom Windows debugeru se s ním setkáte často a je to v podstatě něco, jakým způsobem se dokážu odkázat na ten konkrétní typ a přečíst si o něm nějaký detaily. Většinou ten Windows debugger, respektive to SOS rozšíření, dotáhne ty detaily takhle do toho výpisu, jako v tomhle případě. A můžu se tady podívat na statistiku, co všechno na tom heapu je. A tady si všimněte, že kromě 20 instancí toho mýho myClassu, který zabírají 240 bytů. Jak je to možný, že zabírají 240 bytů? Přesně tak. Jsou to jenom reference na těch dalších 20 polí, který bych tady někde měl taky vidět. A oni jsou tady tohle ten poslední řádek. 20 polí po 1024 20 kilobajtů. Takže s tím velmi opatrně, ono už to bylo vidět i na tom prvním memory dumpu, že těch login accountů tam bylo pár, ale když se teprve posčítali všechny ty jimi referencovaný další instance, tak to dalo dohromady nějaký ty 3 GB zabraný paměti. Takže to je jedna zajímavost, kterou bych tady měl jako si všímat a jako uvědomovat si ji. Pak třeba zajímavá věc, která vás tady může zaujmout na tom, je, že tady vidím out of memory exception, stack overflow exception, execution engine exception a generickou exception. To je zase jenom odbočka taková jaksi obezlička .NET frameworku, že v okamžiku, kdy vlastně by mělo nastat stack overflow exception nebo dokonce out of memory exception, tak v tu chvíli není moc jaksi času a hlavně paměťového prostoru alokovat si novou instanci out of memory exception, když jsem ve stavu out of memory. Proto on má jako tady několik těch základních výjimek jako i předalokovaných, vytvořený ty instance do zásoby a když jde do tujího, tak ji vystřelí ven. Tak. Pojďme dál. Jakým způsobem je ten heap v .NET frameworku spravovaný? Říkal jsem o tom, že tam je nějaký garbage collector, který se o ten heap stará, tak aby vy jste mohli poklidně vytvářet nové instance, konstruktor new. V podstatě new je de facto jediná cesta, jak založit novou instanci. A bez new nezaložíte novou instanci. A pokud to new tam není explicitně vidět, tak je někde schovaný uvnitř, je to nějaký syntactic sugar, ale vždycky vlastně to jde přes konstruktory a tímhle s tím způsobem, pokud chci něco na haldě. A ta halda je spravovaná, teda, abych ji nemusel ručně se zbavovat těch objektů, něčím, co se jmenuje garbage collector, a byť se jaksi velmi jaksi posměšně říká, že garbage collector Microsoft ukradl z Javy, tak není tomu úplně tak. Ukradl ho z Lispu z roku 59 a ten koncept je mnohem starší. A v zásadě ten koncept toho garbage collectoru jako takovýho není úplně detailně popsaný, co se tam přesně má dělat obecně.
V zásadě je to, jakoby, řekněme, nástroj, který jehož jediná jaksi, definice je, že v okamžiku, kdy je to potřeba, má uklidit paměť tak, aby se uvolnilo, aby se uvolnily nepoužívané objekty a byl prostor pro nové objekty. Jak se to, kdy vlastně ve skutečnosti je to, že se to má stát a jak se to dělá, na to se hned podíváme. V .NET frameworku jsou v zásadě tři situace, které spustí garbage collector. Ta nejhorší možná, na kterou byste úplně měli zapomenout, je, že to zavoláte přes API, přes ten GC Collect. To je situace v podstatě, která je, to API je tam snad jako jenom proto, aby se to dalo předvádět, dobře, mně se tady zrovna bude hodit, ale jinak byste jako opravdu neměli se touhle s tou cestou vydat. Zpravidla je to v produkčním kódu známka nějakého jako nějakých zvěrstev. A byť si dokážu představit, že existují úplně naprosto extrémní scénáře, kde i tohle může mít smysl, něco jako hinty na SQL serveru a tak dále. Pokud programujete vysokofrekvenční obchodování na burze, tak se vám i takovýhle low-level věci budou hodit, protože tam každá milisekunda je dobrá. Ale tam se spíš pak dělá, jakoby, že se pauzne ten garbage collector, aby za žádnou cenu neběžel, aby vám nemohl narušit ten váš obchod. A jinak v zásadě jde o dvě situace. Buď se vám může stát, že Windowsy v rámci svého klasického API a vlastní infrastruktury, kterou jsou schopný notifikovat ty jednotlivý běžící procesy, pošlou zprávu, který budou říkat system-wide memory pressure. V zásadě to nastane tehdy, když nějaká jiná aplikace požádá o paměť, Windowsy té paměti nemají dostatek k dispozici a tak jim nezbude nic jiného, než jako rozeslat všem zprávu. Helejte se, nebyli byste tak laskaví a nepustili nějakou paměť zpátky, kterou jsem vám předtím dál slíbil, vraťte. V tu chvíli se spustí garbage collector a pokusí se nějakou paměť teda jaksi neochotně vrátit. A ten nejběžnější scénář, kdy naopak ten garbage collector se pouští, je v okamžiku, kdy sám ten .NET framework narazí na takzvaný threshold té generace při alokaci. Uvidíme za chviličku, že garbage collector v zásadě rozlišuje ty objekty podle stáří toho, kolik těch garbage kolekcí přežily na jednotlivý generace. A generace 0 plus 1 mají na sobě nastavený nějaký jaksi sice plovoucí a zaběhu jaksi upravovaný velikosti, ale ten garbage collector vlastní logikou si upravuje jaksi nějaký limit, že když dojde k alokaci určitého počtu objektů a už pro tyhle ty objekty nemá další místo, tak je potřeba pustit tu garbage kolekci a uklidit. Hned si řekneme, jak ty limity vznikají a co ty jednotlivý generace znamenají. Co teda vlastně ten garbage collector dělá? Celkový smysl je v tom najít nepoužívané objekty, takzvané dead objekty, mrtvý objekty, na který už vlastně není šance, že by byly použitý v budoucnosti, protože ten kód, tak jak je postavený a tak jak vlastně v jakém stavu se nachází ta vaše aplikace, tak už na to prostě ty objekty vlastně nejsou potřeba. A tyhle ty objekty vyhodit a zároveň ten .NET framework garbage collector dělá to, že sesypává v tomhle tom okamžiku tu paměť tak, aby vlastně nevznikala fragmentace té paměti. V těch tradičních platformách se vám může stát, že tak, jak uvolňujete paměť a ty alokované objekty zůstávají na stejném místě, tak vlastně vznikají díry v té paměti a když potom potřebujete novou paměť alokovat, tak se musí hledat dostatečně velká díra, kam by se ten objekt dal nadspat a vznikají fragmentace a znamená to určitou režii při té alokaci najít tu správnou díru. .NET framework tím svým způsobem je velmi rychlej při nových alokacích. Kdykoliv potřebujete novou instanci vytvořit, novou paměť, jak si pro ní získat,
tak je velmi rychlej, protože on ví, že vždycky ty nové instance může přidávat na vrchol halby, protože tam žádný bordel není, protože při tím předchozím uklízení sesypal ty instance, které zůstaly živý, na sebe, udělal defragmentaci, něco jako, když si představíte defragmentaci disku, kdy se to všechno sesypává a tímhle s tím to optimalizoval. Na druhou stranu, jako je to určitá režie, kterou musí zaplatit ten garbage collector jako takovej, kdy v okamžiku, kdy běží, tak běží o to deal, že musí sesypávat. A to sesypávání není úplně levná operace, protože přesun bloků v paměti přeci jenom něco stojí. A řekneme si pak v jednom z těch bloků, že i na tohle je tam optimalizace, aby vlastně velký objekty, které jsou v té paměti, nemusel draze přesypávat, tak je tam takzvaná large object heap, která je dedikovaná pro objekty nad 85 000 bytů, to je by definition, empiricky někde naměřený jaksi zlom té optimality, a veškerý objekty větší než 85 000 bytů jdou do toho large object heapu, kde se nesesypávají. A dostaneme se k tomu. Jak to teda ve skutečnosti vypadá? Garbage collector snaží se najít ty nepoužívané objekty a označit si je jako mrtvý a ty ostatní objekty vlastně posunout v té haldě tak, aby vlastně byly bezprostředně po sobě následující a ten na tom vrcholu haldy věděl, že mu začíná volné místo. A tohle s tom mimochodem je velmi dobrý i z dalšího důvodu, že existuje něco jako je princip lokality, kde zase empirické měření a jaksi samozřejmě si historická zkušenost s tím, jak se chovají a vypadají aplikace, že typicky vlastně vy v té paměti používáte objekty v danou chvíli, které jsou blízko sebe, které vznikly zhruba ve stejnou dobu. Oni časově byli alokovaní někde kolem sebe blízko a tím pádem, když dochází tady k tomuhle setřásání, tak není narušovaný tenhle ten princip lokality, protože tak, jak on to jaksi sekvenčně se třásá, tak se zase dostávají blíž k sobě tyhle ty objekty, které vznikly v čase u sebe a ty instrukce potom offsetový a tak dále můžou být efektivnější. Tak, zase jenom rychlý demo, co se tam děje. Jsem nechtěl. Pustím si zase debugger. Mimochodem, ještě myslím, že ve verzi 2010 tyhle ty věci, které já tady předvádím z Windows debuggeru, tak se daly pouštět poměrně snadno i přímo z Visual Studia. Z Immediate Windows se dalo nahrát ten SOS a pouštět to z toho. Od verze, myslím, 2012, teď nevím, jestli to, od který přesně verze, oni udělali nějaký interní architektonické změny v tom debugru ve Visual Studiu, že tohle to už není možný. Ale stejně ten Windows debugger starý je svým způsobem kouzelný, ne? Tak, mám tady programek, který v cyklu o velikosti 1000 jaksi iterací založí novou instanci té třídy myClass a zapamatuje si v lokálních proměnných odkaz na první instanci a na poslední instanci. V tuhle chvíli jsem se zastavil tady. Takže pokud se podívám teda na
zásobník, tak tam bych měl vidět ty dvě instance. A tuhle tu chvíli. První instance, druhá instance, to jsou tyhle ty první dvě proměnné. Tohle to třetí je čítač toho cyklu, tohle to čtvrtý je tady tahle ta vnitřní proměna a tak dále. A můžu se zároveň podívat, že tam opravdu je 1000 instancí typu MyClass, který celkem zabírají 12 000 bytů. 12 000, protože jsou to reference na ty jednotlivý, je to bajtový, jsou to reference na ty bajtový pole. Tak. Teď se můžu podívat, to tady nechám, kolik z těch instancí je živých. Tohle to už musí vyhodnocovat, jde to poměrně rychle a říkám, že jsou tam dvě instance, tyhle ty dvě adresy, které jsou živý objekty. A můžu se podívat snadno do toho callstacku, že jsou to opravdu tyhle ty dvě adresy, odpovídá to první a poslední instanci, jo, tady 30, 30, E4, E4, a ty dvě instance. Stejně tak se můžu podívat, jaký jsou tam mrtvý instance. A těch je tam teda 998 instance, který by bylo možný uklidit. A při takhle malém programku samozřejmě to nenarazilo na ty limity toho, že by se ten garbage collector pustil, takže já si ho tady pustím explicitně a zastavím se o pár řádek dál. A v tuhle tu chvíli, pokud se podívám na ten call stack, tak je vidět, že ty adresy se změnily. On v tu chvíli, co musí udělat, když běží ten garbage collector, zase těch strategií je několik. Záleží, jestli to je workstation verze toho garbage collectoru, serverová verze toho garbage collectoru, jestli je zapnutý konkurenci režim toho garbage collectoru, případně v novějších verzích background režim toho garbage collectoru. Detaily vám řeknu za chviličku, ale v zásadě, co on musí udělat, je více či méně suspendovat všechny thready té vaší aplikace, provést tu garbage kolekci, sesypat, změnit organizaci paměti a updateovat veškeré reference, ať už to jsou na zásobníku nebo provázání těch objektů navzájem, na ty nové adresní body, kam on ty objekty přesunul. Tak, aby mu to pořád ještě hrálo dohromady a sedělo. Takže vidíme, že tady došlo ke změně těch referencí. To samé, když se podívám na to, jaký jsou živý objekty, ty samozřejmě taky změnili tu svoji pozici a když se podívám na mrtvý objekty, v tuhle chvíli nula je vyčištěno. Proběhl teda garbage collector. Pojďme dál. Co se to tam vlastně stalo? Jak on poznal, který ty objekty jsou živý a který jsou mrtvý? Různý verze garbage collectoru, a teď nemluvím o různých verzích .NET frameworku, tam je to naštěstí stejný, ale po různých platformách to řeší různě. A například se používá počítání referencí, kde prostě u každého typu, u každé instance je nějaký čítač, kolik externích referencí na to vede a pak když to dělá garbage kolekci, tak to projíždí vlastně veškeré instance a když je tam nula, nic na mě nevede, můžu se uklidit a tak dále. A .NET Framework zvolili při té implementaci úplně jinou strategii. Žádný čítač referencí tam není a používá se takzvaný dohledávání dostupnosti. Objekt je dostupný, to znamená živej, to znamená má být zachovaný přes tu garbage kolekci v okamžiku, kdy je dosažitelný, kdy na něj vedou nějaký reference. Ne ale ledajaký reference, protože mezi objektama samozřejmě lze vytvářet i kruhové závislosti, nebo můžu mít mezi sebou propojený objekty, které jaksi sice jsou nareferencovaný, ale už vlastně neexistuje kód, neexistuje běžící jaksi způsob rozumný, jak bych se k ním mohl znova dostat, znova je nareferencovat, protože prostě už nemám lokální proměnou, která by na ně vedla, už nemám je nikde uložený v žádném statickém fieldu a tak dále.
Takže se používá pojem takzvaných kořenových referencí a v zásadě jako dostupný, dosažitelný objekt je takovej, na který vede graf těch odkazů z jednoho z těch kořenových referenčních bodů. A ty kořenové referenční body, ty jsou přesně definovaný, to je prostě hardkodovaný v tom garbage collectoru, co on považuje za ty kořenové body. No a tím nejdůležitějším kořenovým bodem je samotný zásobník, což znamená ty proměnný lokální a ten kontext té vaší aplikace, kde vy máte jasně jako odkud vy referencujete ty data. A druhým bodem v zásobníku, jak jsme si ukazovali včera, jsou samozřejmě teda nejenom lokální proměnný, ale i parametry předávané mezi těma metodama. A druhým bodem, který tam je poměrně podstatný, jsou takzvaný GC handles. Což je spíš něco jako složenina ve skutečnosti několika samostatných jaksi oblastí a těma samostatnýma oblastma mezi nejdůležitější patří globální statický fieldy. Když máte statickou třídu nebo i instanční třídu, ale kdykoliv máte statický field, někde statický data, tak v tom okamžiku vlastně on je považuje za kořenovou referenci. A ukládá si to, uvidíme za chviličku, do speciální tabulky, do speciálního pole, odkud tyhle ty statické záležitosti má nareferencovaný, narutovaný. Potom mezi ty GC handly patří takzvané pinované objekty. Pinované objekty jsou taková specialitka, kterou jenom zmíním, nepoužívají se úplně extrémně často, anebo to nevidíte na první pohled. Když určitý objekt zapinujete prostřednictvím toho GC handlu pinovaného, tak se vlastně stane to, že on označí tu instanci, jakože nemá měnit svoji pozici v paměti. Přilepená prostě na to konkrétní adresní místo v té paměti. Proto můžou být dvě motivace základní. Buď je to proto, že přesun takového objektu v paměti nemá smysl a nemá smysl tím zdržovat se vůbec jaksi, že by nad tím přemýšlel. Což jsou objekty typicky, který o nich dopředu víte, že vám budou žít až do konce života té aplikace, že prostě zaniknou v okamžiku, kdy teprve ten váš proces skončí. A například ty globální statické fieldy prostě jsou založený na nějaký struktuře, kterou on si zakládá při startu té aplikace, při startu toho procesu a on si ji zapinuje, protože ví, že je relativně jako velmi nízko v té haldě a že nemá smysl vůbec přemýšlet o tom, že by ji někam přesouval a tak. A druhá motivace, proč byste mohli chtít něco zapinovat, je, abyste tomu garbage collectoru zabránili přesunu toho objektu v paměti v situaci, kdy ten objekt potřebujete předat do unmanaged kódu. Když používáte nativní kód, tak typicky prostě tomu nativnímu kódu říkáte, na jaký adrese mu jste připravili data, nějakou strukturu, nějaký prostě předání hodnot. A ten nativní kód tím, že není pod správou toho garbage collectoru a i tím, že když se spustí .NET frameworku a když se spustí garbage collector, tak ten nativní kód si vesele běží dál a ten thread s tím nativním kódem není suspendovaný, tak a nějak se ho to nedotýká, tak se mu nemůže stát, že by mu v průběhu, jak si toho běhu, ty data najednou se přesunuly na nějaký jiný místo. Proto se tam používá to pinování a tam typicky v okamžiku, kdy skončí ten unmanaged kód, ten nativní kód, tak se to zase odpinovává, aby se to dalo dál s tím pracovat. No a potom mezi ty kořenové reference patří ještě jedna speciální, ke který se ještě dostaneme, a je to takzvaná F-Reachable Queue. Zase v rychlosti, pokud bych měl předbíhat, je to datová struktura, do které se ukládají instance v okamžiku, kdy ten garbage collector zjistí, že ta instance na sobě má finalizer, destructor, který musí ještě doběhnout a tím pádem nemůže ten objekt uklidit a potřebuje si ho nějakým způsobem jaksi
připíchnout, zarootovat v tu chvíli a proto ho dá do té F-reachable queue, tím se z toho stává dosažitelný objekt, dokud neproběhne ten jeho finalizer a dokud ten finalizer jaksi po skončení toho finalizeru nedojde k odebrání téhle F-reachable queue. Jenom zase, když už se bavíme o těch routech, tak je tam jeden zajímavý pojem nebo koncept weak reference. Co to je? Použili jste někdy v životě weak reference? K čemu jste to použili? Jo, jsou to tyhle scénáře, typicky identity mapa, repozitory a podobné věci. Identity mapa třeba v té nejjednodušší podobě je prostě něco, co se snaží zajistit, aby když vaše aplikace chce nějaký objekt, nějakou typicky doménovou entitu, business objekt a chce ho opakovaně z různých míst a identifikuje ho třeba IDčkem, tak aby pokaždý dostala stejnou instanci, a nemohlo se vám to rozejít, že prostě, když dvakrát za sebou zavoláte get by ID, aby vám to vrátilo dvě různé instance toho business objektu, nebo té doménové třídy, nebo té entity, ať už. A tohle, a zase zároveň, takže v zásadě vy v té identity mapě si musíte ukládat ty reference, nebo na ty existující objekty. Ale zároveň nechcete, aby ta identity mapa způsobovala, že ty objekty nepůjdou uklidit, aby sama byla tím blokátorem toho úklidu, protože ona tam není od toho, aby jaksi si ty objekty pamatovala, držela je v paměti a používala je, ale je tam čistě od toho, že když to někdo chce po druhý, po třetí, po čtvrtý a ten objekt existuje v paměti, tak aby mu aby nedostal jiný, ale aby dostal ten samý. No. A weak reference si představte něco jako je nulabel, který obaluje něco, co v sobě má, a přidává tomu nějakou funkčnost, tak weak reference obaluje nějakou referenci a říká o ní, a je tam API nad tím takový, že když ten objekt je v paměti, tak ho dokáže vrátit a když už byl uklizený, tak řekne, že tam není, že tam je nul. A weak reference vůči garbage collectoru se chová tak, jakože odstíní to od toho, od té dosažitelnosti. Garbage collector weak reference používá, považuje za nedosažitelnost, a musí teda existovat nějaká tvrdá reference na ten cílový objekt, aby během toho garbage collectoru nevypadl z paměti. Tak. Ukážeme si na demo to routování. Zase spustím náš oblíbený Windows debugger. Chvilka magie. Tak. Mám tady programek, který má lokální proměnou, do který si uloží instanci MyClass. Každý ten konstruktor MyClass tady má na první argument nějaký, tam používám identifikátor, jednička, dvojka, trojka, čtyřka, máme očíslovaný, aby jsme je pak v paměti snadno našli. Takže je tady lokální proměna, do který se uloží instance. Je tady statický field, tady nahoře private static MyClass, do kterého se uloží instance. Ta třída MyClass zároveň v sobě má nějaký fieldy, tady object, reference, kam já uložím zase referenci na třetí instanci. Takže mám první instanci v lokální proměnné, druhou instanci v lokálním fieldu existující třídy. Třetí instanci mám z ní referencovanou, a čtvrtou instanci, která tady je, zase zapíšu do té lokální proměny. Tím v podstatě říkám, že jsem vyměnil v
té lokální promění tu referenci a vede teď na tu čtyřku. A ta jednička, která mi tady zbyla, v tuhle tu chvíli vlastně je opuštěná, nevede na ní žádná reference. Zastavil jsem se debugrem tady a můžu se jenom podívat zase, co mám na zásobníku. Tak, na zásobníku mám tady jednu tu lokální proměnou, která vede, v tuhle chvíli měla vést na tu čtyřku. Podívám se do haldy, jaký tam mám instance těch mých tříd a vidím, že jsou tam čtyři. Garbage collector naštěstí mi zatím nic nesebral. A teď se můžu zajímat o to, jak on je má takzvaně zarootovaný. Na to tam je příkaz gcroot, který mu dávám adresu. Takže když vezmu tohle první, tak mi říká, že neexistuje na to odkaz. Nula unikátních odkazů na tu jedničku. Že to je opravdu ta jednička, si můžeme tady zase ověřit třeba tím dump objektem. Tady pole ID má v sobě jedničku. No, takže říká, nenašel jsem na to žádný odkaz. Můžu tímhle způsobem se podívat na každej, jakým způsobem on ho považuje za rootovaný. Takže když se podívám na ten druhý, tak on mi vypíše, odkaď vede cesta na něj. Je tady handle table, to jsou ty GC handles, jak jsem říkal. Je tady pint handle a na pole objektů, což je vnitřní reprezentace toho .NET frameworku, kde si ukládá ty statické fieldy. On prostě musí někde mít tu tabulku, odkud prostě to má, ví, kde to bude hledat. No a z té tabulky už je odkaz na tu moji instanci. Takže teď jsme na tomhle, na tuhle tu instanci koukáme, která je ve statickém fieldu. Pokud se podíváme na tu trojku, zase si tady čuchnu na její. Adresu, tak je to to samý a jenom je vidět, že vlastně se odkazuje z té dvojky na trojku. Jo, tady tato ta adresa, to A4, to bylo to, co jsme tady viděli před malou chvilkou, jako adresu té dvojky a tady to C4 je adresa teďka tady tyhle z té trojky, o kterou se zajímáme. Takže vlastně na ní vede zarootovaný odkaz přes dvojku, přes tady tohle z toho other reference. No a ta čtyřka, která tam je, ta má na sobě dvě rootové reference. První, co tam vidíme, je odkaz z lokální proměnný z metody main, což odpovídá tomu, že jsme ji přiřadili tady do local variable. A druhý odkaz, který tady je. Když to pustím o kousek dál tady a podívám se na to samý, tak ten první mi zmizel, tady to local variable jsem přiřadil na 0, ale pořád mi tam zbyl nějaký druhý odkaz. Jak je to možný? Přijdete na to, jak je to možný? Přesně tak. Ten konstruktor má na sobě takový ptákovinu jenom, že poslední volání toho konstruktoru, tu poslední vytvořenou instanci, si uloží do statického fieldu, což odpovídá i tomu, že to jde přes handle table a je to jako obvyklý pattern, když tohle to najdete, tak je jasný, že to je od někud staticky nalinkovaný. Tak. Pojďme dál. Generace. Generace a garbage collector, jak pracuje s generacema. A jaká k tomu vznikla motivace,
A co to vlastně dělá? Generace jsou výkonovou optimalizací. Bez generací by to všechno fungovalo tak, jak jsme to teď popisovali, krásně by to šlo. Problém je v tom, nebo ta výkonová optimalizace, která se tam nabízí, spočívá v tom, že zase empiricky, statisticky naměřeno a typicky, když byste si zobrazili křivku, jaká je životnost objektů, tak největší četnost na téhle křivce, na tom histogramu, je, že drtivá většina objektů má velmi krátkou životnost. A když už ten objekt přežije tuhle krátkou životnost, tak pak zase naopak velmi pomalu klesá tahle křivka a ty objekty žijou relativně dlouho a třeba dožijou až do konce aplikace. Takže velký objem, velká frekvence vytváření a zanikání objektů je jako na začátku téhle křivky a pak to jaksi velmi ustane. Proto ten garbage collector, aby jaksi zminimalizoval ten svůj dopad na tu aplikaci a zbytečně se nezabýval těma objektama, který žijou dlouho a velmi pravděpodobně přežijou i další pokus o jejich uklizení, tak se soustředí na ty krátce žijící objekty a celý je to uspořádaný pomocí takzvaných generací. Definice generace je, že vlastně s každým během garbage collectoru ty objekty, které přežijou, tak se dostanou o generaci výše. No a původně si mysleli, že těch generací třeba časem bude přibývat, nicméně empiricky to zůstalo u toho, že to končí generací 2. Nový objekty založený jsou v generaci 0, přežijou první garbage collector, jdou do generace 1, přežijou další garbage collector, jdou do generace 2 a tam už zůstanou, dokud prostě buď nevypadnou, nebo nedožijou. No a ta optimalizace spočívá v tom, že když nastane ten okamžik, že on potřebuje samozřejmě ten garbage collector jako získat nějakou paměť, tak on místo, aby uklízel úplně všechno, tak začíná úklidem generace 0. A když zjistí, že mu to stačí, tak dál nejde. Prostě se soustředil na ty nejnovější objekty, na který zatím ještě nekoukal, získal, co potřebuju, dál se o to nestarám. Když mu to nestačí, dělá 0 plus 1, když mu ani to nestačí, dělá takzvanou úplnou garbage kolekci 0, 1 plus 2. A jenom pro úplnost, ty generace 0 plus 1, ty se označují, kdybyste to různě v dokumentaci ještě na to narazili, jako takzvaný ephemeral segment. A ephemeral je jepičí, prostě s krátkou životností. A de facto ta jednička je takovým bufferem mezi tou nulou, mezi těma novejma a těma dvojkou, těma dlouhožijícíma. No. Nula bere nový, jednička potenciálně dlouhožijící, dvojka už něco přežili, no tak tam se uvidí. No a ve skutečnosti je to totiž strašně jednoduchý. Když si představíte ten heap jako souvislou paměť a ta alokace prostě vždycky je na vrcholu toho heapu, přibývají nový objekty, tak v okamžiku, kdy on dojde k tomu, že potřebuje udělat tu garbage kolekci a ještě zatím žádná neproběhla, tak to znamená, že všechny ty objekty, který má na heapu, má v generaci 0. V tu chvíli on prohledá, co z toho může vyhodit, vyškrtá to, sesype to, tohle jsou ty díry v tom, sesype to, zmáčkne to a vznikne mu generace 1. V tu chvíli on si zapamatuje tady tenhle ten bod, kde mu v tom heapu začíná generace 0, nová generace 0, a kde mu končí teda generace 1. Generaci 2 zatím nemá. No a takhle postupuje dál a dál. Při příští garbage kolekci zase to dojde, prostě postupně se tam alokujou nový a nový objekty, zase prostě proběhne garbage kolekce a tak dále. Až nakonec se dostane do stavu, kdy prostě úplně dole má generaci 2, pak ví, kde je ten přechodový bod mezi dvojkou a jedničkou, má generaci 1, má přechodový bod mezi jedničkou a nulou a nad nulou vejš prostě zakládá nový objekty. Ano.
No, ty PIN objekty, ty pinované objekty teoreticky nemusí být jakoby před tou generací 2. Oni samozřejmě třeba takový ty pro ty statické, ty struktury, kde jsou uložené ty statické fieldy, ty jsou relativně nízko, protože vznikají hned na začátku. Ale teoreticky, když třeba komunikujete s nějakým tím nativním kódem, tak vlastně to může jít relativně vysoko v té haldě ty vaše data, protože ta aplikace už nějakou chvíli běží. A v tu chvíli opravdu může dojít k tomu, že tam visí najednou takhle ve vzduchu nějaký blok paměti, který je tam zapinovaný a způsobuje tam jaksi tu částečnou fragmentaci. To tak je. Proto zase ty pinované objekty nejsou tak úplně dobrý nápad a musí se co nejrychleji odpinovat. Ano. Může dostat nový statický. A to zase není tak jednoduchý, protože ta generace 2 vlastně může být obsazená. Ona tím, že to je souvislý blok opravdu, tak on tam nemusí mít žádnou díru, do který by tohle to nacpal. Takže tohle bych takhle nedokázal teď z fleku potvrdit, tak jak jste to teď řekl. Tam uvidíme na tom Windows debugru, že opravdu on to setřásá a má tam označený ty čáry, tak jak já tady mám nakreslený, kde mu začínají ty jednotlivé generace. A nedokážu si teď představit, že by si tam nechával nějaký volný díru režii na potenciální assembly, který se mu dohrajou, kterých může být teoreticky jako dost neomezený množství. Tak, ukážu to. Tohle si pozavíráme, čas se nám nachyluje, tak to bude poslední demo. A velmi rychlý. Tak. Tak, teď jsem si to nezvětšil, tak to bude chvilku dobrodružství. Tak. Jsem tady na úplně primitivním příkladě. Mám tady lokální stringovou proměnou, do které si uložím string, referenční datový typ, na haldě. A jediné, co budu dělat, že budu pouštět ty jednotlivé garbage kolekce a mezi tím debugrem to budu zastavovat a dívat se, jak to vypadá. Pokud se podívám tady na ten, teď jsem tady v tomhle bodě debugger break, a pokud se podívám jednak, kde se nachází ten můj string, tak ho vidím na adrese tady nějaký 5F18C. A pokud se podívám na organizaci toho heapu, eheap gc, tak tady teď v tom výpisu získávám informaci o tom, kde začínají ty jednotlivé generace. Takže generace 2, to je v podstatě někde relativně nízko na tom heapu. O kousek výš je generace 1. Vidíme, že tady je mezi tím jenom z nuly na Cčko to vzrostlo. Opravdu malinká díra. A zase o malý kousek výš, až ta je 18, je začátek generace 0. Takže v podstatě ten garbage collector ještě toho zas tak moc jako nestih. A de facto jsou to jako rychle za sebou nasázený ty generace a ta adresa, kterou tady mám, 5F18C, evidentně je z té, tady, pardon, já jsem, tohle je adresa v
tom zásobníku, tady je ta adresa toho objektu, tady tohle 1237C, tak je evidentně té generaci 0. Je prostě adresně nad tím. Pokud tuhle tu chvíli já pustím to na další break a mezi tím proběhne garbage collector, tak v tu chvíli, když se podívám na ten zásobník, tak jednak se mi malinko změnila pozice, proto je něco málo, on dokázal se třást. A zároveň, když se podívám na to, jak jsou ty generace, tak se mi změnila tady adresa, kde začíná generace 0. A už je to číslo, který je pod touhle s tou adresou. Tady je nějaký 237C a tady je, je nad, ale je to prostě jakoby ten vrchol té nuly a tím, že tady tahle instance je v generaci 1, tak ona je mezi těma adresama 1, kde začíná jednička a kde začíná 0. Jo, tam je ta zóna pro jedničku. Nad nulou vejš jsou nový objekty, tam budou vznikat nový alokace, mezi nulou jedničkou je ta generace 1, mezi jedničkou dvojkou je ta generace 2. A tak dále. Pokud bych to pustil zase o krok dál a podíval se, co se stalo s tím heapem, tak se mi zase posunula jenom ten začátek té generace 1. Takže vlastně ten horní segment se mi takhle jako hodně sploštil. 0 tam začínají nový, nad tím nic není, mezi 0 a 1 možná mezi tím něco málo vzniklo a teď ten můj string padá do té zóny mezi 1 a 2 a je v generaci 2. To samý mi tady potvrzuje vlastně i výpis na konzoli, který vy jste schopný zjistit i pomocí toho GC API, v jaký generaci ten váš objekt se nachází a podobné věci. Tak, v tuhle tu chvíli ukončím demo a velmi rychle jenom už vám řeknu, co se tam dál děje minutu dvě. Vás nebudu držet tady po neděli večer. Finalization je vlastně způsob, jakým se v .NET frameworku snažíte vypořádat s unmanaged zdrojema, který používáte. Vy pokud vlastně máte objekty typu soubor, nějaký obrázky, které používají GDI, connection na databázi, nějakou unmanaged paměť a takovýhle komponenty, tak vlastně v tu chvíli jsou to zdroje, které nejsou managed a nejsou pod správou toho garbage collectoru. Jsou tam dva způsoby, jak má dojít k jejich úklidu. Samozřejmě to, co vy znáte, doufám, je dispose a že tyhle ty vlastně třídy vaše, nebo třídy v .NET frameworku, nebo ať už vznikly jakkoliv, který drží nějaký takovýhle unmanaged data, nebo unmanaged zdroje, ať už přímo nebo nepřímo, tak by měli implementovat rozhraní idisposable, který říká, že má na sobě metodu dispose a v té metodě dispose by mělo dojít k úklidu uvolnění tady z těch unmanaged zdrojů. To všechno funguje, pokud to nezapomenete zavolat ten dispose. Typicky byste ho měli mít v usingu, kdykoliv vidíte idisposable, using, a tím zároveň omezíte i tu životnost rozumně a vidíte, kde vám to začíná, končí. Pokud tohle to nebudete dělat, tak pro ty jelita, který jako na ten dispose nemyslí, tak je tam nějaký mechanismus záchrany a to je destruktor. Destruktor na objektu znamená, je to syntactic sugar jenom toho, že vlastně vznikne metoda, která se jmenuje finalize. A ta finalize metoda znamená, je to instrukce pro garbage collector, když najdeš instanci, která na sobě má metodu finalize, znamená to, že musíš zavolat tu metodu finalize v okamžiku, než ten objekt uklidíš, zahodíš z paměti. Nicméně, protože to volání té metody finalize může nějakou dobu trvat, tak on nečeká ten garbage collector, než všechny ty metody finalize zavolá. On, aby rychle zase ty thready uvolnil, tak vlastně přehodí takovouhle instanci do takzvaný F-reachable queue, zaroutuje ji, nejenom ji, ale i všechny reference, které drží ta instance, jako i celý ten graf, který je na to navázaný, a posune to minimálně do další garbage kolekce, neli deal,
A je tam samostatný obslužný thread, finalization thread, který se dívá do téhle F-reachable queue a když tam něco objeví, tak vezme tu instanci, pustí na ní metodu finalize a až doběhne ta metoda finalize, tak to vyhodí z té F-reachable queue. Takže si dokážete představit, jaký neoptimálnosti to způsobuje ve správě té paměti, pokud ten dispose nezavoláte a necháte to na tom destruktoru. Podstatná věc, která tam je, která vlastně zajišťuje to, že když vy ten dispose zavoláte explicitně, tak aby vlastně nedošlo k umístění do té F-reachable queue, je API na tom GC suppress finalize, který se typicky volá z těch metod dispose z té implementace, který zajistí, že když teda to jeli to nezapomnělo zavolat ten dispose, takže nemusím volat ten destruktor a odhlásí se jakoby zvolání toho destruktoru z té finalization queue, kde jinak za normálních okolností všechny ty instance, které na sobě mají metodu finalize, jsou zaregistrované. A detaily k tomu, pokud byste chtěli vidět ten resource wrapper pattern na mojí knowledge base, když tak najdete, a rozhodně prostě se vydejte tou cestou usingu a pečlivě si hlídejte, kde je jaký iDisposable, protože je to jeden z větších problémů, který tomu garbage kolektoru dokážete způsobit. A garbage kolektor jinak jako takovej existuje v režimu pro workstationu, v režimu pro server, v režimu pro workstationu, běží v podstatě jakoby single-threadovým režimu a je tam přednost daná tomu, aby byl co nejmenší ten, to přerušení. V režimu pro server běží pro každý procesor v podstatě samostatným threadu garbage collector. V režimu serveru mimochodem vzniká halda, pro každý jádro procesoru samostatná halda. Kolik máte jader procesorů, tolik hald existuje a každý thread, který běží na tom konkrétním jádře, tak si alokuje ve svojí haldě ty věci. Ale oni můžou být propojený navzájem, jako v tom problém není. Ale aby vlastně tam byla vyřešená dobře konkurence v těch alokacích, tak každý má svoji haldu. A třeba v posledních verzích .NET Frameworku už se řeší takový optimalizace, jakože starší verze .NET Frameworku, když tam byla afinita, že běželo většina těch threadů na jednom procesoru, tak tam byla jedna halda zaplněná, ty ostatní byly prázdný, takže teď se třeba dělá balancing těch hald, že se přehazují mezi těma jádrama, aby se zaplňovaly rovnoměrně a podobné optimalizace. Ano, pořád je to v rámci jedné lineární paměti, kterou ten počítač dává k dispozici, která je přístupná přes ten Virtual Memory Manager a je adresovaná číselně. No. A pokud by vás zajímaly další detaily kolem běhu toho garbage kolektoru, tak existují verze téhle přednášky, kde ten časový prostor k dispozici byl delší než jedna hodina. Takže bych vás odkázal na záznamy, které jsou na YouTube, donavigujete se na ně s tými knowledge base. A pro tuhle chvíli vám děkuji tady za účast na Microsoft Festu, za účast na mý přednášce, za trpělivost tady s přetažením časového slotu a těším se zase za rok tady asi na stejném místě. Díky.